zelenej se jedličko, narovnej se maličko. Líbíš se mi, vezmu si tě, budeš vonět v našem bytě, zelenej se jedličko. Středa 7.12.2022. Tak přesně v tento den se letos konala akce Česko zpívá koledy s Deníkem. Malou předskokankou velkému sboru zpívajících občanů v Lužicích na jižní Moravě byla malá rutinka a dvůr starého kvartíru se postupně zaplňoval lidmi, kteří přišli vytvořit jeden zpívající sbor. Vítejte na starém kvartíru u akce, kterou poprvní vlastně v historii kvartíru děláme. Už 12. rok se zpívá Česko koledy. A my jsme se rozhodli, že se k ním připojíme. Připravujeme akci, kterou na starém kvartíru děláme poprvé. Je to Česko zpívá koledy, které už vlastně probíhá letos po 12., ale muzejní spolek se k ním připojil poprvé. Ale rozhodně jsme na to připraveni, protože nejsme na zpívání sami. Oslovili jsme vodní skauty, oslovili jsme sbor paní učitelky Habránkové, kteří přislíbili, dokonce nás doprovodí na hudební nástroje. A já věřím, že přijde hodně Lužičanů si zaspívat koledy. Já si v Lužici nedokážu představit kouzelnější místo, než je tady prostor starého kvartíru na zpívání koled, protože Vánoce to jsou tradice, zvyky a koledy k ním určitě patří, takže toto je místo, kde letos vlastně poprvé zazní koledy, které se zatím v kostele zpívat nemohou. No a my jsme vždycky připraveni, víme, že je zima, takže máme pro ty koledníky, pro ty zpěváky připravený jak svařák, tak pro děti čaj. Kolik očekáváte lidí? To si vůbec nedokážu představit, ale protože přijdou děti, tak já věřím, že je doprovodí rodiče, prarodiče, že bude plno. Zorganizovat takový sbor, to není jen tak jednoduché. Všichni si slova koled nepamatují a tak bylo třeba zajistit, aby si to společné zpívání všichni užili. Pro vlastně účastníky, kteří si budou chtít zaspívat, jak to máte připraveno? Jednak na obrazovce pojedou slova, což je takové překvapení pro ně. No a kdo vidí dobře, tak pro ně máme připravené i časopisy, ve kterých jsou slova těchto koled. Jaké jsou vůbec pravidla, kdo vybíral ty koledy? Vždycky se musí zpívat 6 koled, které i hlasováním se vyberou. Ty máme určitě připravené, ale myslím si, že lidé znají hodně dalších koled a já se třeba těším na tu poslední Tichá noc. Myslím si, že nezůstaneme u těch 6. Lidé si společně zaspívali nejznámější koledy jako Narodil se Kristus Pán, Veselé vánoční hody, Nesem vám noviny, Půjdem spolu do Betléma, Pásli ovce Valaši či Vánoce, Vánoce přicházejí, která byla povinnou koledou dle pravidel. A jen u 6 skutečně nezůstalo. Na závěr nám ještě zaspíval dětský sbor pod vedením paní učitelky Havránkové. Pojďte chlapci k nám, koledy vám dám. Po jablíčku, po voříšku, oblečte se do kožíšku. Budem zpívati, koledovati. Zpěv je něco, co nás lidi spojuje
navozuje dobrou atmosféru, zvláště jedná-li se o společný zpěv vánočních koled z vůní čaje nebo svařáku pod širým nebem.